Danke. Ja, auf sein Beidlein. Ty vole, jen to spustím, tak začnu kašlat, ty vole. Ach, to je hrozný. No, já se akorát skočím pro pastelky do korku, máme hnedka tady a budeme moc začít. Hudbu nechám samozřejmě. Tak, všechno připravený. Zapnem hru. Ne, nabindoval jsem Scream Alert, jo, to je jedno. Nevadí, tak to budu dělat ručně. Když tak jsou opuštěný. Je mi jasný, že na to epiku čekáš. Takže v pohodě. Já si akorát otevřu všechny ty kraviny, co potřebuju. Ale tak, abych viděl chat nejlíp. Poda. Nějaký zvýrazněný. Na tom Streamlabs. Nevadí. Jo, tak ty na to terko čekáš taky. No jo, už jste tady oba, no jo, no jo. Tak, naští se hro. Jako u mě je načtená, jo, ale... No, konečně. Že to trvalo. Já se to zase hodím zpátky nahoru. Tak a tak. Co dáme za mapu? Jo, takže vy jste se domluvili, jo, a přišli jste takhle včas, jo, abyste by tam mohli zase házet Scream Alerty. No jo, no jo, že mě to vůbec nepřekvapuje. Tak ještě zkontroluji všechno, hlasitost, pohoda. Možná ještě stáhnu ten mikrofon, protože to skáče zbytečně moc vysoko. No jo, se zase ulejvala, jo. To je strašný tady. Ulejváci jedni. Musí furt mlet. Zase přehodíme nějakou šlapajznu do tuhle. To je hrozný. S tebou, Terko, furt se ulejváš. Já zítra mám závěrečky svařečáku. Takže uvidíme, no, jak to dopadne. Jsem zvědav, jak to bude vypadat. Užiju, neboj. Celý na větvi, neboj se. No a zajímavé by mě se zda dneska budem brát sami, nebo... Někdo zvedne řitě, přidá se. No, uvidíme. Já tam zatím nahážu věci. Ať to všechno mám. Novej zapik konečně. Tak, to je všechno. Skouknem. Jo. No co ty, Epiku, ty se nechceš přidat, nechce se ti hrát?
Máš už jen co koukat za svůj. Je mi to jasný. A tak asi začneme od začátku. Nebo tady jenom stalkuješ a čekáš na scream alerty. No já jsem za to taky nemohl, Terko. Kdo jiný? Tak, tohle bylo hodně divný, mě se úplně vypnul mikrofon. Sorry. Netuším, co se stalo. Nevím, když jste mě neslyšel, nebo kdy jo. Jinak je to, by jsem říkal, že ještě ne, protože jsem až teď zapnul hru. Ach, no tak jdem na to. Jak to zas? Ty vole, to se musí všechno posrat po tom, co začnu. Já už ani kde je problém. Jo. Tak během 3 vteřin by se to mělo spustit. Funguj do jezlu. Ach jo, to se dneska musí všechno srát. Jo, musí jo. No a ještě... určitě mám jednu smrt za sebou, ještě jsem to ani nezapnul, ale v pohodě. Tak. Koukám, že už tam něco skáče. Jo, už. Konečně. Jo, pojďka jsem hnedka tady. Já jsem tam akorát zase hodím eventy nahoru, to všechno vidím. Zrcadlo nic. Karty taky ne.
Ale. Nechce někdo páteř? Ten před náma tady byl asi bezpáteřní hajzl. To je nic. Sem pak zajdu. Dík. Tak fajn, čin to nebude. Teso, teď neproď. No ani na komp nepolezeš. Ty kočky jsou fakt potvory. Tesulino, zalez dolů, neproď. No, jak můžete slyšet prndající kočku. Co tady už ta ohřejvá? Asi jo. Tak Angel, když tak si můžeš kdykoliv vyzvednout. Dík, zasni si. Žeby mér. Uvidíme. Tak už to stoupá, fajn, fajn. No jasně, mám tady košičku. Jmenuje se Tessa. Když někdy bude kamera na streamu, tak vám ji ukážu. Ne, Tesák, ale Tessa. Je to holka. To je schovka, super. A našli jsme to podle toho. To je jako tady, jo. Takže celá tato chodba zase, ach jo, no jo. Pak máme ještě kocoura. No, tak to asi ona nebude, no. Se domnívám teda, ale... Můžeme zjistit, jestli to náhodou nebyla ona. No a pak máme Angel kocoura, který... Je mindská mývalý. Takže veliký. A pětku jsi nám tady dal, dobře. A vodičku, no jo. Já si tady dodělám, co potřebuju. A přestanu prudit. Hele, kamera docela dobře natočená, tak to nechám. Vole, není to. A freezing zatím není. Kde pes? Ten je v kotci. Na zahradě. Nejspíš, nebo jestli jsou v práci, nevím. To je... smíchaně na husky s malamutem. By the way. Tak co, šmátneš mi ještě někde? Ne přímo já, ale máme ho doma. No, jmenuje se Jack, taky takový blbeček. On byl trénovaný jako hlídací, takže nějaký ty věci umí, ale přesto je paličatej. A ty Teso, neprůď. Já chápu, že se chceš mazlit, přišel jsem z praxí, no jo. Ty vole, zase bez útočit na ten mikrofon, ty vole, zase po mně ještě chvíli. Jo, Derka ho viděla. Hele, ty se štveš mě, jak po mně lezeš. To chceš pařit taky? No, on je trochu jiný v tom, že... On je línej. Jako upřímně je línej. Nemůžu, prudí. Vidíš to, jak mi hejbe s myší? A
A ještě mě tady ocasem mlátí do ksichtu a do toho mikrofonu, to je bezva. To vidím, prdele tesino. A dolů, pojď, mazle. Mazej. A jo, ale tak lásku může vyjadřovat i jindy. Tak, tohle by mělo být celý posvícený. MF-ko nikde nesahal. Že to taky nemá cenu chodit. Ale můžu to hodit sem. Příklad, kam sem to hodím. A asi půjdu pro... Foťák. Zkus... Cože... Ježiš, ty seš vůl. Co mám vůbec za úkoly? Hele, MF-ko už mám, krucifix, nevím mluvit. A matchstick, ok. Něco ještě budu potřebovat. Asi na... Tak jo. Kde si sáhnul? Tady. To je šulin, event. To sahal kde, ty vole, tady jako na... To si zasahal tady, okej, okay, no. Ach, ach, jo. Terko, taky se přidej však, jo. Bojím. Ach, jo. Já jsem měl zafotit, jak jsem měl vyfotit. To už je jedno. Pro tu kost. Tak, škoda, že si nemůžeme udělat popisek. Páteř, bezpáteřní angel. Ojibird. OK. Bože. No, Terko, počítej s tím, že jo. Hele, ale zatím nešla na žádnou z těch solí. OK, takže by to mohl být raid. Jin to není, ten jako... Určitě. Zmetek. Ježiš, já jsem si tam nedal ten... Ach, jo. No, protože jsi mi jasný s Terkou. Ach jo. Vezme meč. A budem čekat vevnitř. Já zkusím ten... Spirit Box. A já zase vyhodil pojistky dement. Epiku. Epiku. Maria páno. Kolik máme teplotu? Moc vysokou. Nic, Angel, já ješ... To je event, jo. Tak, nelíbí se mu, že s ním se snažím komunikovat, očividně. Protože to je... debil. Ale to je v pohodě. Já jsem taky... Hele, ale... Až teď jsem se všimnul, že... Nám dal šlápoty, konečně. Tak, díky. Heartbeat od Terky. OK. Raid. Nope. A tam nechám ten teploměr. Jasně, držím foťák a řeknu teploměr. Bože. To se fakt dneska sere.
Tak to je dobře, že jsi zvykl, a tady si zvykneš. Přeci už, jo, když jsi tady byla poprvé, tak jsem ti říkal Bandorko. No orby tam nejsou. Aspoň teda nejsou vidět. Můžu zkusit vzít kameru a projít to tam. A chtěl bych vidět ty docka, no ale... Sery na mě. Jenom MF-ko mi ukázal jako. Bože. Nemůže to být Phantom. Chodíš tam, ale ani jedno mi neukážeš. Super. 4000 bodů. No, 43 tisíc bodů. Už nevím, co s tím mám fakt dělat. Hele, Terko, jestli si stěžuješ, tak já tě klidně seberu, jako, mě to nevadí. Stejně jak jsem ti dával nějaký ty body za kompenzaci, jak to chvíli nefungovalo. Jak jsem ti musel smazat ty body, že jo. No, krásně mi tady chodíš, pochopil jsem. Teplota klesá, ale... No, hodnej kluk, pojď si spát ještě jednou. Pojď, zlatíčko. Nebo mi pojď šmátnout někom, no hodnej. Tohle je, prosím... díky, MyLink. Já se to ještě jako radši zkouknu, ale nevím, jestli jste to viděli pořádně, ale 6 prstů. Takže tady je důkaz, že opravdu to dává tento důkaz. Já se zkusím všechno schodit do idlu, abych to zapnul. Jo, choď tam, blbečku. MyLink, že to jsem zase slepej, ta... To je mimik. A jak to mám hození takhle u sebe? Ne, počkej. To není MyLink. Obake. Darko, vidíš, kecáš? Ještě nějaký úkol. Použít vykuřovadlo. Neboli matchstick. Kam to spatří ta lampa tady. Dejím. Chce vyhodit z pojistky? Jasně. Jsi takový bezpojistkový hovadu, viď? Nebo říkám MyLink. To splet hold, no. Tak, teď schovku nemáme, ok. Jo, funguje to takhle. Takže já si ten můžu nechat. Matchstick. Zahrajeme se na schovávanou. 4, 5, 3. Jo, už jde. A nemůžu se vykliknout. Tak, to je hustý. Nazdar. Takže na schovávanou si chce hrát hoch. Nikdy jsem se nevšiml, že to tam je. To by byla prdel, kdyby mě našel. Pak nám to poslal. Terka. To debil mám ještě zasne. Jakože vypadni a zasínám. Fajn. Psalo to všechno, jasně. Jebat na něj. Jste jak nejlepší buk je tohle. Jak tam dáš i tu ruku. Jako sundáš ruku a položíš ji tam.
Lízej. Videokamera. Videokamera, okej. Okay. No jo. 10 tisíc, no 100 tisíc, sorry. Mám tady ještě něco. AMFko. Ukazuju na docka, AMFko jasně, ty kreténe. Počkej, cože, já mám taky sluchátka, počkej, ty si až... No, počkej, ty si do 16-15 potřebuješ. No jasně, když jsem to říkal, ale tady mě nikdo neposlouchá, já jsem si zvyk. Knížku ještě nemůžu, fajn. MF-ko mám naplno, tohle to stejně vylepšit ještě nemůžu. Fajn, stojí to jenom 2000. Přesně, Terko, takže Terko, ty bys taky platila. To říkám. Meče ještě nemůžu, tohle taky ne. No a Terka tady nemlačí, pokud nebereš 12letý. No tohle seru, to nepoužívám. Tak musíš přispívat třeba na Drunk Stream, Epikoj. Jo, 26 tisíc. Ale jenom 60 jednička. No i jsem na další mapu. Stejně se mnou nikdo nechce hrát. Tak co jiného dělat? Epiku, kdy půjdem do lesa? Do prdele! Tak, to byl rozhodně démon. A jdeme zpátky. Co asi v lese? Hele, až ti to dojde, tak dej vědět. Nevíš jo, tak nic. Tak smůla. Já byl to Juraj, těsně vedle, to byla druhá možnost samozřejmě. Kopíme. To je škoda no, Angel. Hádám, nemáš s sebou notebook nebo něco, jako že by se dali. Ty fakt nevíš, co myslím, co? Fajn. MFko a čelovku. Proč ne? By byla zábava. Tak já ti to vezmu trochu epiku po lopatě. O čem jsme se bavili, co by zahrnovalo les? Stejně budu se počkat, až se to ohře, tak tady projdu akorát s MFkem. No a jestli dám zítra ty svářecký zkoušky. Střílet v lese. No záleží čím. Taky kempování, určitě jsme se bavili o střílení a kempování v lese. Dík Angel. To je milé. A už to roste, takže můžeme jít. No, kdybys neměl paměť zlatý rybky, anebo terčinu paměť, tak bys věděl, že jo. Co jsem kvůli tomu asi stahoval? A ne, žádný porno to nebylo.
Tady nic nemáme, škoda. Jestli chceš, klidně, klidně. Já si koupím Jack, koupím kolu, ať mám čím ředit toho Jacka. Otevří, ale ser. Ouija board. Fajn. A to je... Aha, to je jako, že kde jsi. Orange. Dík, měj se. Má rád oranžovou. Tak, která z nich je oranžová? Umíme barvičky? Nebo ne? Ale neproč. To si děláš koze, jakože už teďka, jako když jsem se ti zeptal na jednu blbou otázku, ty hova do jedno. Já se tam nevidím, babo, moc velkou prdel. Tak, ten je pěkně nasranej. Aspoň víme, že má normální rychlost. To je šulin. Kolik mám sanity, ty vole, že mě takhle vyjebal. Jo, já tam nechám ty věci. Až 50, jo, ty jo, jsem myslel, že to je míň. Tak. Fajn, no. Hova do jedno. 50? Já to trochu prodloužím, ať máme čas tam nanosit věci. Tak jo. Hele, těsně vedle, no, jako Angel, no, sebral mi to, nebo mám 11, takže sebralo slušně. Copak? Trojka. Na větší MF-ko se nezmůžeš, chudáčku. Ale otisky mi nedáš, ty seš ale hajzl. Ach jo. Tak, kolik máme teplotu? No prostě jinými slovy je to hovado, který mi sežralo všechnu sanitu. Otisk. První evidence. Čuk čuk, kdo tam? Terka. Angel, urážíš mě a máš pravdu. Je to pravda, no. Se mi pšiknout. V hajzlu. Proč si tady rozsvítí hovado? Tak víme, že to není mér. O, oh, ty vole. Jenže hodím kameru na zem a on zrovna odejde, no tak super. Tak, jdem si početovat. No vidíš. Což dobrá. Bej. Goreo nebo něco takového, ne, co ti žere tolik sanity. Seru na něj. Ještě bych tady mohl zasnout na chodbě nebo zavřít. Co zas? Jo, ty jsi zházel, no ty jo. S tím je budeš otravovat. Otisky předtím nedal a teď ano. No počkej, ale když
Předtím jsem ani ještě neskoušel otisky tak, jak mi je mohl dát. Tak, vapovací pauzička a čekání. Vysledujte, já budu sledovat chat. Já nevím, to byl typ, ježiš, pane bože, já si to nepamatuju. Prostě řekněme Drain Sanity jako svině. Vy si to musel tady otevřít. A vysledujte, docka. Bla bla bla, já to vezmu se zhorať. To je akorát rychlostně projdu. Hele, Angel, buď já, nebo ty máš halušky. Fakt? To já nevím. Hele, já mám paměť zlatý terky. To je hovado. On mi tam rozsvítil. Kdy jsem je zkusil? A ah, pětka, šikula. Teplota nízká, nebo spíš vysoká v tomhle případě, protože nás zajímá minusová hodnota. Ale neurazí mě tady Angel, protože máš určitě pravdu. Jak já to mám vědět, co jsem dělal a co ne. Psaní může být. O, může být skoro všechno. Spiderbox může být, ok. Tak, pořád nezměním místnost, takže ty teploty by tam mohly být. Orby nevidím, fajn. Tocka nechce se kamarádit, nešel tam. Je to hovado jedno. Tak, co mi zbývá? Psaní ducha. Jakože by se takhle jako něco nakreslil, to se mu asi nechce. Já vezmu foťák, ať... Co chceš, vole, kde seš? Ten demet nebyl vidět, měl jenom stín. Tak, nazdar. Psaníčko, posunem ti ho, protože jsi vybíravej. Frizen by mohl být, ale uvidíme. Orbány nebyly, co zas? Sklapni. Ještě něco mi chceš ukázat? Co ty prase jedno? A tady schválně zkusím. Že nech úhlu ty docka, docka, orby. Ale nemyslím si. To zfejkuje, ne? Tak, jsem foťák sebou, ať můžem vyfotit nějaký nudes. Určitě jenom nějaký ukáže. Takový krasavec. Sice ne na pohled, jo, to jsem ho neviděl, ale určitě byl krasavec. Počkej, to nebylo, ne, tohle. To bychom mohli otestovat. Mylinga. Pak tam je obaké, to je zase ty 6 prstíků. Jakože by byl znova obaké, jo. To snad ne. To mě docela nebavilo. Jane jasně nevyhazuje pojistky, zatím nevyhodil. Jasně, jenom kdyby rozsvícel.
A tak rozsvícení můžou všichni, krom mér, ne? Jestli se nepletu. A ještě Gory, já se kouknu, nebo jsem jej koukal. A nevím. Už si nepamatuju, na co jsem koukal, na co ne z, těch, z toho soupisu. Uvidíme. A mám. Tohle máme. Normální rychlost, no jasně, to mi hovno pomohlo, všichni mají normální rychlost. Bože. A jdem si nějakou schovku. Aby po nás nemohl slintat. Já se zase nepamatuju, kde jsou tady ty blbý předměty. Tady myslím byla... ne. Tak, tak mi to je k ničemu. Tak. Skočíme si pro match stick druhej. Kdyby si náhodou chtěl... zaláškovat. Už by mohl. Teoreticky. Zde ještě kouknu, že to zase nejde posouvat do prdele. Mě strašně irituje toto. No, oni všichni stejně útočí na 50, takže to je úplně jedno. A s sebou si pak ještě vezmu parabolik a zkusím ho splnit. Tak, druhá věc. Ahoj kámo. No zatím to vypadá toho džina, protože ani jednou neschodil pojistky, debil. Já ho testujem. Já si to akorát prohodím věci. A přesně obráceně jsem je prohodil, to je jedno. A už kámo jde. Teoreticky můžeme zkusit toho džina s tím, že hodím ještě EMF-ko na pojistky. Bo nějaký rychlý. To se se mnou nechceš jako kamarádit. Já za tě nedivím, jo, ale... víš co, zkusit jsem to musel. Prej, nebudem nejky. Tady zase něco zaznamenalo, to je fuk. Teoreticky si to můžu hodit takhle sem. Takže já to stejně jako vidím. A teď jenom počkáme. Na zlatíčko. To je dobrý, zamknout si. Nebo zavřít si jinou skřínku než chceš ty, to jo. Máš nějaký úkoly, krom paraboliku. Svíčku, no to bude taky v pohodě. Kam jsem ho hodil? A někde byl. Pán nade mnou. Teď se ozve od Terky. A bude to. Budu se strašně bát. Co budu dělat? Já vím, tady nejsou pojistkami, jsou dole do prdele. Seru na něj, je to džin, neháže. A teď jdeš, ty prase jedno chlupatý.
No. Seru na úkol. Když mi vydrží sanita, tak si to přenesu sem. Co z ty pojistky tady? Schováme se tady, kašlem na něj. To je prase. Tady zrovna musí přijít, že jo. Tak, až přestane, tak poběžíme ven k pojistkám. Tak to není džin. Tak je to prase nebo jo? To jedině, že by se změnil podoby, ale to je blbost. Tady jedině. Tenhle duch mě nebaví. Je akorát tak otravnej. Tak pojď. Chci s tebou mluvit, kamaráde. Pojď. Nazdar jedna. No, vidíš. Nazdar. A teď, jaký to z nich byl, ty vole. Já vím, že vím, co jsem testoval, ale nevím, jak na koho to bylo. Obaké, myslím. Jo. A začít tady kouknu, protože ty vole, vždycky nikdy se nejsem jistý a tenhle ten mě tenkrát maximálně tak seral. No právě, Obake a tenhle neměnil, to jsem testoval. No, nazdar. Kašlu na tebe. Já, moje skleróza, tyjo. Já si ty duchy nepamatuju. Jane, ty vole, já přitom nešáhnul na ty pojistky, jo? To byl první. Ach jo. Debil. Já jsem skonil za tohleto. No ten pša. Vždycky po huntu měl jít sánu na pojistky. Proto se hází EMFko k pojistkám. To si děláš prdel. Tak počkej. Tak super, no. Takže mi dal možnost to uhodnout, ale já jsem jenom kretén. Ach jo. Já mám hlad. To jsem při chvilku vyjet, ale to bylo málo. Pojistky, tady vzadu, ok. Jo, už nám něco pustil, hochu, jo. Ne, to chce prostě supernatural styl.
Naběhnul jsem z brokovnici a je to. Jsou schovky, nejsou, ok. A počkáme, až to teplota zroste, už roste, dobrý. Panenka. To je otravný, jak to tam hraje. Tak, nejhorší místnost to není. Zakřič mi sem, kdo to byl. No jo, Terka. Dobrý, taky debilní malá místnost to není. Že by zase tady. Jako klesá to, no ale nic zázračného to nebylo. Takže by nahoře, kde nám pouští. To si děláš kozy už takhle. Tak to co bylo za kreténa. Tak ten čel na jistotku Deogen, určitě hajzl jeden. Nebo to je zase ten, co vidí přes ty dveře. Tak proto. Ty vole. Ach, to se dneska fakt daří. Ach jo. Hele, Epiku. Vypni to anime, na co koukáš a pojď hrát. Ach jo, ach jo, ach jo. Ty vole. To bylo hovado. Jednou nedám démona, ty vole. Ach jo. To schrápe nebo co, že neodpovídá? Epiku. Že on zase chrápe. Tak nic, no. No já se taky myslím. Tak ještě jednou. Já musím skoupit věci. Tak nic, no. Já nevím ani psát. Tak to zkusíme takhle. Tak znova no. Dementy to. Pojistky jsou dole a... OK. No jasně. A na tohle už tady seš. Do prdele. A když to jsem se zapomněl, ty vole. Ach jo. Abych si neměl čím svítit. No právě mi to jasný, že jako koukáš na něco. A kde pak je máme, na to nikde nekoukám, protože jsem sklerotik. Tady. Otevíráš mi ta... No tak to mi ale k ničemu, to co mi otevíráš, ochu. Jo, já se to zase přepnu, prosím vás. Terko, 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 ty naděláš. Teoreticky můžu ještě zkusit tohle. Jo, jo, epiku. To je to krásně klesá, ale... Až moc razantně, takže by byl fakt tady, jo, se mi nezdá. Prase mě určitě jenom trolí. A
to namířím je na ty dveře. To já jdem na to. Jsme zase panenka. Ne. Tak nic. Nějaký, no, ani nic tady. Taký, nejlepší věc tady není samozřejmě kartičky. By the way, pořád potřebuju tu poslední. No vem to, neproč, nehraj si na hysterku. Je zajímavý, že ta kamera má stín i na kameře. Jako dává to smysl, jo, ale stejně je to vtipný. No ale neprůjď mě. Nikdo na tebe není zvědavej. Rush play jedna. Já jenom to třeba takhle. Můžeš vypadnout? Děkuju. Dokonce čtyřka. To se snad víc nezmohla, co? Jo, házej si, ale jako... Bože. Ani otisky mi nedáš, ty jsi prase. Tak k čemu? Dost otravnej duch. Ty vole, ty jsi ale spoluhráč. To ti moc nevyšlo, ochu. Blbý. Prdele, ale je tam orb. Ještě mám místo. Ach, tam dáme pojeboj senzor. Odpočíváš, no ale... Strašný toto. Když ti člověk řekne, že potřebuje, aby ho dotoval, tak jdeš a dotuješ, ne? Tak. Zasnem. Věci už nemám, dobrý. Jasně, že to je zrcadlo do prdele, já jsem ho přelít. A no, to je škoda. Musíš zase vydělat, jo? Jsi měl nějaký nefajn hry, to takhle řeknu. A jak co, projdeš mi tady? No právě, nakupoval jsi, ale komu? Co jsi kupoval za upgradey? Nám. Co nám? My jsme spolu nehráli teď. Co mám vůbec za úkoly? Pohoda. No jo, trojka, dvojka, to jsi fakt předal na tom MF-ku. A kam jsem snad ten foťák? Tak co, budeme kámoši, budeš mi odpovídat dneska. Mě zase sereš. No vidíš, hochu. Spirit box. Vidíš, jak jsi šikovnej. Ale, já bych potřeboval, aby jsi prošel ty blbče. To tady nechám, nepotřebuju. A teď bude event, ne venku. Hele. Ze 30k udělat 3k je jednoduchý, stačí hrát třeba se mnou. Ale já mám i ten
Parabolický, ty vole. Jak to, že tam zasvítí, to jsem takový idiot. Neodpovídej. A no, tak jo, no. Na Discord, fajn, fajn. Tak budem doufat, že tady ten duch je. Uvidíme. Jasně. Epiku, epiku. Jako mohli jsme to udělat při huntu, ale to je asi jedno, co mi tam teďka vychází. Mer, yokai, oneyo. OK, no. Takže MFko nemůže být, UVčko taky ne, psaň může být, mrazivý. A doc. Myslím, že ten Onryo je ten, co je zase rychlý v té zimě, ale nejsem si jistý, ty vole. Ne, to je s tou. Se svíčkou chovat. Čeho, kdy já se to naučím. Projdi by tam, ať vím, že tam seš. A já ti za odměnu přinesu svíčku. Ty mi krásně sfoukneš, co ty na to? Ne, toho vadu prostě ne. Já se občas připadám, že hraju na vyšší obtížnost, kde mám jenom dvě evidence. Protože ty hovada v tu třetí často nedávají. Ach jo, prasata jedny. Fuk. Fukni. Třeba vaši fotečku. Když to stihnu, tak dokonce dvě. Budu tak hodnej. Pojď. Musíš tady furt šmatat, ale docka to očividně nejsou. No, teď když to zahodím, vole, tak... Jistě se vyhodil. Nezájem. Ten byl tady, nebo na druhé straně. Samozřejmě druhá strana. Tak, ještě si jednou vyfotíme, ať máme fotky. A teď to nevezme, jo. Když jako sfoukne svíčku a by to normálně bralo. OK, takhle přesto se chodí. Debílek. Ty dveře na pokoji, už na tobe kašlu, vím co seš. Sice ne z hlavy, ale až si to zaškrtnu, tak budu vědět. Brazivý, Onryo. Ale měl jsem pravdu, typoval jsem to dobře. Já myslím, že to je poslední úkol, jasně. Ahoj, Pandorko. Koukal jsem, že si hrála. Nesfoukávaj mi to, ty prasáku. A radši mi něco zašeptej. No vidíš, jak jsi šikovnej, nazdar. A co baví tě ta dvojka? Já jsem hrál akorát jedničku, pak jsem hrál chvíli na telefonu. Tam jsem vždycky koupil baráky, opravil a prodal. A tom telefonu to je nic moc, no. Mám to skrtlý, jasně. Říkal, že tam nedám třeba i tu hlavu, když tady dám ruku.
To je jako fakt epiku, nejdeš hrát, to si jako všechno utratil za ostatní a na mě prdíš. Jo, jestli ti to baví, tak jako fajn, já si myslím, že už by to asi nebylo nic moc pro mě jako uklízení, nevím, jako samozřejmě znám to. Za to jsem přemýšlel, že bych koupil, že Alvor, co to by se jmenuje? Jako říkám si, že to je strašná píčovina, jo, ale mohlo by to být fajn na odreagování. Takže ty jako relaxuješ u uklízení, jo? Kurodně, já mám hlad. Já tady mám vlastně tohle. No, tak to vím, co budu žrát u toho. Protože já většinou žeru, když hraju. Samozřejmě, když to dá. Všichni na mě dneska serou. Hele, tak Pandorko, nechceš se stavit? Že bys nám tady trochu pouklidila? Jsem dement. Jsem si to zpřeklik. Proč zase nefunguje tohle? A už to funguje. Stačí ti tvoje domácnost, jo? To je škoda. Zachary neser. Ne doslovně, ale... Ty vole, zase ten kocour. Já se z něj poseru jednou. A co dáme za mapu? To jsme ještě nejeli. Nějak včera jsem poprvé jel ten kemp. Už to nechcípnu sem. Tak, to se nedivím. Oni ty děti umějí udělat bordelu. Jedno dítě udělá bordel za 5 dětí, no. Karty. Kost. A já jsem se ani nekouknul, kde jsou pojistky. Pětka, děkuju ti, zlatíčko. Jsou to tyhle dveře? Ne. Jo? Tak je to dement? Já neotevřel, on nespíš zavřel. Tak najdem pojistky, použijem kartičky. Protože já potřebuji tu poslední. Tohle si tady odložím. Pak budem hledat místnost. Jo, ale jasně. No, to je za kýsek, no hold. Ten tady... Jo, on si prošel pubertu, on moc se nemazlí, víš, ale... Jakmile jsem přišel domů, asi 3/4 hodiny, tady na mě seděl, vrněl. Akorát jsem ho pak už musel schodit, protože mi schodil telefon. Blbec. Zas to mám blbě, ty vole. Já nechci pěknou čokoládu. Bílá čokoláda není čokoláda. Jo, eventi si. Sežer mi sanitu. Asi nepamatuju, co dělá. The Fool, jasně. Další event. Jo, jo. Zařveme tam.
Teď jsem ani nekoukal, co to bylo. Doplníme si sanitu. The Fool. No, takže spousta eventů a bylo mi to hovno, fajn. Takže teď se ani nerozsvítím. To je snad jeho místnost, ne? To je blbost. Jako jo, nekoukal jsem na páru zdržky, ale... To je dobrý, najdeš kartičky, tak už rovnou víš místnost. Já si ještě zapíšu tu EMF5 a seberu si tady klíče, protože vím, že to hovado za... To je debil. Tady není schovka, super. Tak. EMFko. No a my to děláme tak, že když učím, takže to dáme prostě pryč. Přenesem to. Hodnej dušík. Já si tady nechám tohle. Teď zautočí, ne? Plníme sanitu. Tak víš co, já to řeknu takhle. My máme kočky, to jsou spíš takový ty naše děti. Chlupatý. Ale děti fakt neplánujem, naštěstí. Ale víme jak to je, nemusíš nic plánovat. Zase mi tady hází žovátko. Jo, někdo mi volá, no jo. Jak jinak. Co teplota? No říkám, že to nemůže být tady do prdele. Nebo to prase chlupatý jenom změnil místnost. Po těch kartách. Jo. Dement. Krade mi sůl a ještě to jo. Ještě něco tady potřebuji, jasně, kameru, bez ty by to nešlo. A máme tady schovku. Vrejte, šlapni mi do ty soli. Jo, brda v bytě, zdraví dítě, no ale jako věřím, že jako jasně, je hravý to dítě, no. Já z těch dětech často rageuju. Prostě, na zabití. Když je učím. Chápu, Pandorko, no, jak to myslíš? Jo, ale mám další nevýhodu, co... to tam ještě nebudu dávat. Jelikož... že jo, Epic, furt, kamera. Tak další nevýhoda, co by bylo s kamerou. Věděl byste mě furt něco žrát.
Jež neser. Event ne. Protože nešlape. To říkám, blbeček. Haha, nice joke. To byly docka, ne? Já radši počkám, ale já si myslím, že byly docka, protože jsem... tam něco viděl. Ale známe, nebo už teda znáte asi moje halušky. Hop, hop, já se to přesunu sem. Tak, a vape time. No jasně. Já nesnáším svůj ksicht, ještě bych na něj měl koukat v OBSku. Naštěstí já mám často překrytý. Ale stejně. Jste se podívali, ne? Nechcete tam rovnou dát i jako odměny černobílej filtr a takovýhle kraviny? Mi přijde stejně jinak k ničemu. Ten dement určitě bez tak změnil místnost. Teďka je otázka, jak to myslíš, Pandorko, jestli bez sluchátek znamená... To je ten debil. Že bych hrál... Že bych to měl na hlas. Což by se asi ostatním nelíbilo. Nebo... Jestli jako úplně bez zvuku. Mhm. No já si myslím, že jste dosti nespolehliví na to, abyste mě to takhle jako dělali. Jo, fukni si. Nemám už místo, nevadí. Hele, a nechcete ještě, abych na vás tady znakoval? Taky, vole, tak je to debil. Vás pošplu do prdele několika způsoby a uvidíme, jak se na to bude líbit. Myslím znakovkou. Říkám si 50 na 59, ok. Ale jinak jsem to pochopil. A teď to furt klesá. Jo, hoď si, vole. To taky umím hodit. Chceš to vidět ještě jednou? Takhle. Pandorko, jenom nějaký ty mikrozáklady. Jo, hrábni si na to, nemám tady nic na to. A že by to byla konečně ta místnost. Hele, to se ti nepovedlo, duchu. Ale tak něco mi napiš, ty blbečku. Hele, ale takhle, Terko, dopadají tvoje jumpscare alerty. Já vyjdu ze dveří a on je zapne. No, je to ta místnost. Krucifixy nám schořel, okej. Okay. A jak si pojďme co popovídat. Pojď, nebuď baba. Já vím, že máš MF5. Proč to sem nes. Debil.
Co zas? Hej, tam máš tam 6 dohromady, tak neproď. A už by utočil hajzlu. Není taky agresivní? Prase jedna. Tady vůbec nešlap. Dobrý pokus. Dobrý pokus, ochu. Pokusit se vypnout pojistky, když jsem u pojistek. Idiot. Čemu se divíš? Tak, koukneme sanitu, když tak si prodloužíme. Hele, matchstick. Na ten jsem už zapomněl. A to je jedno. No jo, už prudil dostatečně ten duch. Nazdar. Já si když tak koupím, to mi je jedno. Tak, máme tam orby. A teď ale neměň, jak idiot, ty místnosti. A já vím, co jsem si zapomněl zapnout do hajzlu. No, to vlastně není tady. Já to udělám takhle s dovolením, protože to je rychlejší. Já to zase na druhý ploše do prdele. Ach jo, no nevadí. Se nekoukám ani na kameru. Takže UVčko nebo docka, no. To je debílek. A tam hodím další krucifix, ať neprudí. Ještě se kouknu na úkoly. Svíčku chceš? Ty se chceš kamarádi se svíčkou, OK. Zase to hodilo obráceně do prdele. Aaaaaa! Spokojená terko sama se sebou. A docka, konečně blbečku. Nep. Doc, máme raiju. Já mám hlad do hajzlu. Ale já nechci tu bílou čokoládu, musím vyžrat nejdřív tu černou, tu hořkou. To je hodně rasisticky, ale mluvil jsem o čokoládě, aby to bylo všem jasný. A utý vzduchoj. Schodíme si sanitu, je to. U tohohle kamaráda to je jednoduchý. Ani nalakovaný nechte, nemám vidět to. Tak, já se skočím ještě pro foťák. Ale to rovnou můžu tady pofotit. A zase jsem nevyfotil kartičky. To je to, že jsem tady sám a zapomínám na tyhle věci. Dá jedno. Tak, a pak ještě další matchstick. Pro jistotku. Z té staminy se její poseru, ty vole. To je jak, je, jak já, když běžím, to je o 5 metrů. Jo. Nech mě si donést věci a pak ti to zapálím, aby si mohl hrát, ty jo. Nope, nope, co nope.
Já jsem asi nevysvětlil ani proč umím znakovku, co? Nebo jako umím. Umím pár slov, jo, a to je vždycky. To bylo protože už mě sralo, jak všichni mluvěj. A už mě fakt sralo odpovídat všem na jejich debilní dotazy. Takže jsem prostě asi řekl, že na ně seru a že radši je pošlu do prdele znakovkou. Tak pojď, fuchni mi. Odejď schovku, nemám, zdrhnu tam, dobře. Jenže tady na streamu by to asi moc nefungovalo, ta znakovka. No jak když jsme hráli Zaklínače, tak jsem ti říkal, Terko, že to jeho gesto znamená fuck you. A jo, házej se, já to fotit nebudu. No, i když bych mohl, ať mám nějaký fotky. Co to zházíš, ty hovado? Tuhle knížku, jo, chceš vyfotit, dobře, budu o tebe hodnej. A já to nemohu zmáčknout do prdele, protože jsem vyfotil tu zasranou knížku, ty kreténe. Tak. Kolikátka to bude? Trojková, bezva. No jo, už bys útočil, už seš chudák, veď. Ej, do sole jsme ani nešlap, ty prase jedno. Tak si tady počkáme na hunt. U to si sežeru poslední houpičku. To zní blbě. Čokoládovou. To zase jezdím po kabelu na to, ne? Ten kabel tady je hovno vyřešený, budu se nějak vymyslet. Ale to až potom to sebe předělávat pokoj. Protože teď nemá cenu ani vyměňovat ten kabel na internet. Takže pokud budou nějaký dropy FPS, víme, že si jezdím po kabelu. No jo, než on se tady u nás objeví, tak já se tady zatím kouknu, jestli všechno funguje. Vypadá to, že monitor funguje, jo, funguje. Stačí párkrát zakvedlat rukou, je to. No tak, kámo. Žeby. Pojď. Pojď zlato. Nazdar. Úkol splněn. Co najdeš mě tady? Já jsem tady, hochu. Vošklivej. Ještě tady šlape. To jsme znat na E55, nebo co? No a najednou šlape do soli, chytrák. A jestli to nechce sfotit, kašlu na něj, kolik má fotek. A my stejně, ty hovado. Já už jsem čekal, že fakt že hantí. Protože jsem tam dostal jak idiot. No nevadí. Tak si zaplatím jeden match stick. Match funguje na event. Pár fotek by se sem ještě vešlo, no to je jedno. No, 1200, pohoda. A nákupně stojí 200.
Ach jo, tyjo. Teď člověk furt hraje sám. A všichni ostatní na něj kašlou. Jak jinak. No. Já to udělám ještě tak, že... neudělám. Tak nic. Neukážeme to plochu. Aspoň ne primární. Tak, co si dáme? Mně se ty farmhousy nelíbí. Jsou otravný. Máme třeba tohle. Ještě bych mohl přidat věci, co? Jaký jsou vůbec úkoly? Středně velkou mapu, no to nevím. Záleží. Jo, ještě ta Willow Street furt jede. Ona je čtvrtek, tak ještě asi pojede, no. Jenom já se sklerotikou jsem zapomněl, co to bylo předtím, no. To se vezmu. Vojsky jsou tady, okej. Karty jsou vlastně tady, no tak škoda. Alba tam nějaká haska. Tak pojď, zapni to topení a pojedem nahoru. To je zazmutuju ty vole, to je skvělý. Házíš mi tady jo, kamaráde. Trojka. To je v kuchyni, okej. Tak kde jsi šmatal? No, tak ty očividně nemáš otisky prstů. Jsi jenom tak línej. Ty to je dost nízký, ale... uvidíme. Uvidíme za chvíli. Ale zatím to vypadá tady. Ale zatím mi pára od držky nejde. Projdem zbytek. Jsi na hajzlu? Jo, zbytek tady je na hajzlu. A máme pod 5 stupňů, tady to je. Tak a rychle běžíme zpátky pro vaši věci. Tady se rozsvící vlastně ven. A já si na to vezmu další holsku. Protože zase za chvíli nebudu mluvit. A v prdeli. Tady si to ti zapoložíme. Jen podle mě to je docela nehygienický, ale fajn, to tady máš za MF-ko. Aspoň bylo vidět něco, ale stejně jak není.
Hej, prostě nic není, no, to je hajzl. No, ale jednou šlapne tady, když bez zvuku. Vypadá to, že to nemá, no. Otisky. Je línej je udělat. Kameru asi nechám tady, já nechám to svítit odsud, takže někam sem. Je to na hovno, ale co se dá dělat, no. Tak pojď, pojď si se mnou popovídat. No, hodnej hoch. Jsem říkal, že bude se mnou povídat, tak se mnou povídá. A ještě pak vezmu tu kameru, kouknu na orby. Přece jenom odsud já neuvidím, to je spíš kvůli dockům. No jo, parabolik vlastně byl úkol. Spokojená Terko. To je furt s něčem házíš ty hovado jedno chlupatý. Ještě freezing na ní. Tak. Potom ještě zasnu. A zkontroluji ty orby. Jsem idiot, který má sklerózu level Terka. Nevypadá to, že by tady byly orby. Ještě zkusím vzít z toho hajzlu, nebo jako od hajzlu. Ale... nic. Tady chodí idiot. No tady můžu nechat zasnout to vlastně. Špatný tlačítko. Tak. Samozřejmě matchstick. A ještě vezmeme parabolik. Aby jsme to splnili. Já jsem idiot a nezapnul jsem asi ty druhý docka. Nevadí. Já spíš píchnu takhle sem na tu lednici. Sanita. No, za chvíli by mohli většina útočit. No, já chápu, že tam seš, tak mi něco zašeptej do uška. Vůbec netuším, že jsou hiding spoty, takže bych se měl kouknout. On tebe to teoreticky šlo. Děkuju. Proč mi tady zasnu ty prase jedno? Aha. Teď kde byly ty pojistky? Já myslím, že dole. Jo, tady, dobrý.
Jak jsme na tom s teplotkou, ukaž mi. Nemáš teplotu? No, je tam nula, něco. Ten dvojka, amatére. Přesně tak. A zase vyhodil pojistky, ten debil. No ale fakt chce útočit. Tisky nemá hovat. Zas mi nechce dát evidenci, ty vole. To je fakt dement. Vem to. A konečně freezing. Takže víš co? Vykuřím tě. Nazdar. Vem event, takže pohoda. Doufám, že z toho zase uděláte klipy. No jo, tak já to zapsat. No. Mrazivé. Na mimika mi chybějí orby. No, já jsem pochopil, že tam chodíš, ale stejně jak se mi nechceš ukázat, takže jako co s tebou mám dělat? Během útoku, okej. Okay. Kolik mám sanity? No tak to už utočíš, hochu. Ať se ti to líbí, nebo ne. To nikde nic není, co? Já jsem ani nenašel ten prokletý předmět. Nebo tím asi tím, že na to moc nekoukám. I když se snažím. Proč tady máš zajebaný věci v těch skřínkách, ty vole? Netušíš, jako že ti někdo jde tady zjistit, co vlastně si zač? Ale neštve mě. Pojď. Já nic nevidím, jsou skvělý. A jde sem. Vypadá to, že už dobrý, jasně. Tady jsou skřínky v pohodě, jo. Já se tady rozsvící, to bylo tady, že jo? Docka mi také nechce ukázat, hajzl. Ale úkoly máme splněný, takže jako pohoda. Já se tady krát kouknu, jestli se nepletu. Jo. Mining test, neposlouchal jsem, protože jsem idiot.
To mi tak krásně svítíš, ty vole. Jmen na nic. Ještě kousek. Tak, perfektní. No, vidíš, už jdeš. No, moc jsem toho neslyšel, ale v pohodě. Tak jdeme si zase nahoru. A tady by někdo měl být u Jabor, ne, tím pádem. Nope, nevadí. Dobrý. Chápu, nechceš mi dát cursed item, ale... To tebe není slušný. Nebo je zas pracka nahoře. Předpokládám. Ach jo. Zatím zas sere. Jak to není, ten by měl orby aspoň. No co má Moroj? Psaní, takže to taky teoreticky není. Prakticky nevím, ale zjistíme. Budeme se podívat na teploty. Debile. Počkej, freezing mám, ne? No jasně. A UVčko nebylo. Ani by nemohlo být. EMF-ko se s tím strašně sere. Seru na tě kamaráde. Tak, teď se ukáže. Byl to Moroj. Když byl slyšet. Ty vole, vidí... Jako bych to neříkal. Ach jo, ty vole. Jako bych neříkal, že to bude určitě Moroj, i když nebyl slyšet. To bylo tím, že jsem byl že jsem byl dole, nebo co jako? Ach jo. To je takovej debil ten duch. Já se z toho poseru. Ty vole, a jestli se někdo nepřipojí, tak se z toho poseru taky.